padle, cyklistická parta ti přeje 75, všechno nejlepší, hodně zdravíčka a za 10 let na skleněnou pomníku. Pod paroží. Po kalíšku, kalíšek si dáme, pak si zaspíváme, po kalíšku. Ahoj, Karle! Tak teď je tam bude i ta... Ty paroží. Ta paroží a ten kříž. Teď už jsi z nebe. Teď jsme záběr.